dnešním hostem pro kanál RP Records student a judista indického původu Hemang Jaiswal. Ahoj, zdravím všichni diváky. Ahoj Hemangu. Tak Hemangu, moje první otázka, co tě přivedlo do České republiky? Já jsem přiletěl do České republiky v roce 2016 a já si pamatuju, že v roce 2016 byla olympiáda v Riu, když jsem sledoval Lukáše Krpálka, jak vyhrál právě zlatý medaily v 100 kilo váhové kategorii, tak jsem si prostě myslel, že já můžu cestovat někam do Evropy a vylepšit si svoje judo a potom v budoucnosti vyhrát nějaký medaily v Indii. Super. Co jsi věděl o českém judu předtím? Ještě než jsi se rozhodl sem odcestovat, už jsi nějakým způsobem věděl něco o českých judistech? Já si pamatuju, že v tu chvíli právě já jsem sledoval Jaromír Ješka a Lukáše Krpálka. Znal jsem pouze ty dva judisty. Sledoval jsem Jaromíra Ješka, protože on se závodil ve váhové kategorii 73, která je taky moje váhová kategorie. A Lukáše Krpálka jsem sledoval kvůli tomu, že bavilo mi se koukat na to, jak on jak on vyhrával postupně mistrovství světa a potom závody v Evropě a tak dále. Rozumím. Přetrval ten tvůj zájem do dneška a vážíš si o to víc, když už jsi dneska v České republice, že tyto dva osobně znáš a vlastně osobně se účastníš tréninku, kde tito dva se každý týden setkávají, trénujou společně s dalšími českými reprezentanty? Sice jsem měl skoro rok a půl pauzu kvůli zranění, ale před tu dobu já můžu říct osobně, že já jsem vnímal v sobě, že jsem taky zlepšil od té doby, jak jsem přiletěl do České republiky. A nejenom, že jsem osobně vnímal, ale měl jsem i lepší výsledek v Indii na závodek. Dobře. Pojďme na začátek, jak ty jsi začínal v Indii s judem? A když bys si měl říct, jak to vlastně v Indii chodí? Jak se tam judo vyvíjí? Jestli je tam judo populárním sportem? Nebo jak vůbec judo v Indii, i s ohledem na to, že už jsi nějakou dobu v České republice, tak jak na tebe působí? Jakou tam má pověst? Jakou tam má popularitu? Judo je docela populární v Indii. V roce 1928 tam bylo poprvé judo s pomocí kodokánem, který je největší, prostě kde se vynalezlo judo, tak s pomocí japonských trénerů tam se začalo učit ten sport a poprvé myslím, že někdy v 1965 cca v asijských hrách v Koreji, Seoulu, indické judisty vyhráli 4 bronzové medaily a od té doby se to prostě začalo růst a růst, že bylo tam vidět, že ten zájem o ten sport se roste. A já jsem začal judo, když mi bylo vlastně 7 let. Můj otec taky býval judista, byl i trenér a on mě právě přivedl do té cesty, že on mě vlastně začal trošku trénovat i předtím, když jsem byl ještě mladší a potom pod jiným trenérem jsem pokračoval v tom sportu. Dostává se judu v Indii podpory ať ze strany státu nebo nějakým způsobem od těch subjektů, který podporují sport? Je to tam bráno jako sport, kterýmu se dodává všeobecně podpory, ať finanční? Nebo jak to vidíš v porovnání třeba s ostatními sporty?
Já bych řekl, že podpory v smyslu finančně jsou stejný nebo víceméně podobný jako u jiných sportů, že vláda prostě má stejné hodnoty těch cash prizeů, když ty sportovci vyhrávají nějakou medaili v mistrovství republice, nebo jak máme menší státy, tak v nominacích nebo na mezinárodní úrovni, tak ty hodnoty těch finančních podporů jsou víceméně stejné. Teď se zrovna se chystá stavit novou halu v Bhopalu, teda je, který, to město je jeden z největších, prostě kde je judo nejlepší v Indii, a tam se chystá 6 arenu, prostě tatami, kde se ty sportovci budou trénovat, a v té stejné hale budou posilovna, fyzioterapie, masážní centrum, úplně všechno pro ty sportovci, aby mohli co nejvíc zlepšit. Ty sportovci tam v té akademii bydlejí, aby mohli úplně 100% nebo 200% soustředit na ten sport a dát lepší výkon na mezinárodní úrovni. Kam by si pozval české judisty, nebo kdyby se rozhodl například národní tým, anebo i nějaký tým, oddíl, samostatně nezávislé na čemkoliv jiným, že by chtěl za judem do Indie? Tak kam by bylo tvoje doporučení, kam zajet přesně do Indie, zatrénovat si, užít si tam týdenní například kemp, soustředění, kam by to bylo? Já bych řekl, že nejlepší místo by bylo, jak jsem zmínil o to město, ten Bhopal, protože tam i teďka tam jsou 4 arény, hodně velký tatami, kde ty všechny třeba 200 judistů zároveň můžou trénovat. A okolo toho města je i hezký památky, příroda, kde se můžou užívat ve volném času. Mm-hmm. Super. Jak dlouho trvalo to tam vybudovat, toto centrum? Já si myslím, že celkově tam jsou i víc sportů, protože to jmenuje se to SAI, Sports Authority of India, což je sportovní autorita Indie, že je velký centrum, tam jsou víc sportů. Už tam je docela dlouho, ale ten judo tam je přece 20 let a pořád se tam to vylepšuje. Mm-hmm. A když by si teda teď mohl porovnat judo v Indii a v České republice, zažil si obojí, teď už nějakou dobu žiješ v České republice, tak co je třeba jiný, v čem se odlišují tyhle ty dva státy, co tě třeba překvapilo, když jsi přijel do Čech, co třeba naopak si myslíš, že by se mohlo český judo inspirovat vlastně od toho indického, co by to bylo? Musím říct, že to indický judo je víceméně podobný jako český judo, ale je to spíš víc tradiční styl, jak se perou ty naše indické judisty, a český judisty jsou víc trošku, ten styl, jak se perou, je trošku víc moderní. A v Indii ty judisty třeba nemají tak moc to odhalení na mezinárodní soutěže. Já bych řekl, že to je z toho důvodu, proč naše judisty se perou víc v tradičním stylu, než v modernějším stylu. A u nás hodně judistů jezdí třeba mezi vesnici, aby mohli trénovat, aby se mohli dostat každý den do těch klubů, kde trénujou. A můžu říct, že český judo se může inspirovat nebo dostat nějak motivaci z toho, že i když jsou tam nějaký situací, kde není úplně lehký, může být i finančně nebo z různých důvodů pokračovat v tom sportu, i tak se dávají
ne nejlepší, ale docela dobrý výsledky a je tam vidět, že ten výsledek se zlepšuje časem. Co je takovým vrcholem pro indické judisty? Je to národní šampionát, mistrovství Indie a co se týče těch zahraničních, tak je to v tom tradičním měřítku, jako jsou olympijské hry, mistrovství světa a kontinentální mistrovství, nebo je tam ještě nějaký specifikum, příklad nějakých třeba přeborů nebo něčeho, co má Indie jenom pro sebe ve své zemi, něco, co je prestižní pro celou zemi v rámci juda? Já bych řekl, že v mužích Open Championship, který se stává, který se koná jednou za rok, když nějaký judista se vyhraje ten turnaj, tak v mužích samozřejmě, tak je to nejlepší na národní úrovni. Potom jsou třeba Commonwealth hry, které se taky sportovci hodně vážejí, že jsou tam, je to na stejné úrovni jako asijské hry nebo evropské hry, které je jenom pro Commonwealth zemi. Mm-hmm, rozumím. Hemangu, ty tady nejseš v Česku sám. My tady na Folimance, konkrétně na USK Praha, můžeme společně s tebou vidět i další tvoje kamarády z Indie. Jeden čas vás tady bylo snad 6, jestli se nemýlím. Tak tvůj příběh jsme si už poslechli, ale co příběhy těch ostatních? Bylo to spontánní, nárazový? Nebo jak to vzniklo, že najednou jste se tady objevili v 5, v 6 lidech? Jak jsem říkal, že na mě bylo vidět, že jsem zlepšil, jak jsem trénoval tady v České republice, bylo to vidět na závodech v Indii, tak právě kvůli tomu se pár kamarádů se lákalo a oni si mysleli, že taky můžou zlepšit, tak oni sem přijeli se trénovat taky. Akorát judisti, kteří byli tady přede mnou, tak oni přijeli do České republiky v starším věku, na rozdíl ode mě, že já jsem tady už byl, když mi bylo 17 a pořád pokračuju v tom směru a nějaký jiný sportovci už začali třeba podnikat nebo pracovat, takže tak. Dokážeš si třeba představit spolupráci Českého svazu juda s tím indickým? Myslíš si, že by to mohlo fungovat? V minulosti například fungovala spolupráce s Islandem na základě nějakých osobních vazeb trenérů z Česka a s vedením vlastně svazu na Islandu. Tak dokážeš si něco podobného představit? Trasa spolupráce Česká republika Indie? Já si myslím, že určitě by to bylo možný. Dneš teďka konkrétně žádná spolupráce neexistuje, ale brzy náš klub bude vítat asi 5 judistů z Indie, kteří jsou reprezentanti. Náš klub, chceš tedy říct USK Praha, jo? Tady ano. Klub, ve kterým vlastně ty pohybuješ, jenom pro vysvětlení. Jo, ano, bude vítat asi 5 judistů, kteří přijdou na cca 3 měsíce na trénink a budou zažít to český judo. A já si myslím, že určitě bylo by to moc dobrý v budoucnu nějaká spolupráce mezi Českým svazem juda a Indickým svazem. Český judisti můžou přijet do Indie, právě jak jsem dřív zmínil, do Bhopalu, kde máme nejlepší judisti v Indii, a spolu trénovat s nima. Když by se měla srovnat tu indickou špičku judistickou s tou naší českou, vyjmeme teď Lukáše Krpálka, to je kategorie sama pro sebe, jak si myslíš, že by v konfrontaci to dopadlo? V dřívějších dobách existuje každý rok akce, která se jmenuje Judo Show Cup a bývávalo to vždycky prvních 7-8 ročníků, že výběr nějakého státu nastoupil proti výběru České republiky, tak když by si měl si tipnout, jak by například mohl dopadnout souboj 5 nejlepších indických judistů v jednotlivých váhových kategoriích proti těm 5 nejlepším českým?
Já si myslím, že bylo by to moc zajímavé ty lehčí váhové kategorie třeba 60, 66, 73. Ale já si myslím, že nejlepší máme právě v těch menší váhové nebo lehčí váhové kategorii. Mm-hmm. Ale určitě, já si myslím, že možná i ty indické judisty by dali dobrou konkurence tím českým judistům. Ale myslím, že třeba 100 a plus 100, tam ty český jsou lepší v tom. Mm-hmm. Nakousli jsme už tady české reprezentanty. S kým ty se osobně znáš a kdo je ti třeba nejvyšší z českých reprezentantů? Asi bych řekl, že já se tady dobře kamarádím se všima. Od začátku prostě všichni mi pomáhali, že není úplně lehký, když člověk si přestěhuje do úplně nové země, tam se naučit ten jazyk a zadaptovat na tu kulturu a jak se tam všechno děje. Ale třeba s trenérem bych řekl, že jsem možná nejbližší. S kým že ještě, no? S trenérem třeba, s Jaromírem Ješkem. Mm-hmm, rozumím. A potom ty lehčí váhové kategorie jsou třeba, je třeba David Polkrave, který je moc srandovný, tak bych řekl, že jsem s nima nejbližší. Jak jsi prožíval olympijské hry u nás v Česku a jak se prožívají olympijské hry v Indii? Je něco speciálního v souvislosti s judem, co například tam se organizuje nebo pořádá, něco jako podobného, co jsme zažili my na Folimance, když startoval Lukáš Krpále, kdy bylo obrovské promítání na Folimance, nebo olympijský park ve Stromovce v Praze. Je něco podobného i v Indii? Určitě. Já bych řekl, že když právě vyhrál ten indický sportovec zlatou medaili, tak se právě u nás se přivítá už na letišti, že tam jsou hodně lidí, kteří už čekají, se tam jsou, se fotějí, ty rozhovory a tak, všechno se prostě už to začíná na letišti, že hned se to přivítává na letišti u nás. Rozumím. Pojďme k tvým soukromým aktivitám. Co ještě kromě juda ty stíháš? Představil jsem tě i jako studenta, takže by si měl říct, co je tvojí hlavní náplní tady v České republice? Tak když, já si myslím, že když člověk studuje, zároveň i trénuje, tak na jiné věci se už ten čas možná zbyde. Ale já na studiu, na prezenční studium, a zbytek časem trénuju a tým to zabere celý ten čas. Takže žádný volný čas? No, občas to bývá třeba o víkendu a tak v tu chvíli se třeba užívám s kamarády. Co české holky? Jsou dobrý. Jsou dobrý. A je nějaká stálá? Jo, mám tady přítelkyni Češku, takže je stála. Hemangu judisté mají i blízko ke kaskadérství. Ty jsi měl taky možnost trošičku k tomu přičuchnout, když to tak řeknu. Jak tě zaujal tento svět? Já si myslím, že já jsem vůbec neměl tušení, že tady v České republice se točí hodně filmů. A já jsem měl možnost si to zažít, jak to všechno funguje, že všechno musí být úplně perfektní, kolikrát se oni točí tu stejnou scénu stokrát, dokud to nemají úplně perfektní. Byla to zajímavá zkušenost pro mě. No. Chtěl bys si být Hemangu někdy trenérem? Já jsem už nějakou dobu dělal trenéra v Indii, že jsem trénoval malé děti. A možná v budoucnosti bych chtěl trénovat děti, protože podle mě je to prostě ten čas, když
ten člověk se může naučit co nejvíc, jak se říká, že když ten šálek je prázdný, tak se dá do toho vyplnit co nejvíc. Mm-hmm, rozumím. Hemangu, co se týče ještě těch dalších aktivit mimo judo, vím, že si vlastně společně s dalšími vlastně judisty z Indie, co jste tady byli, tak jste jeden čas i otevřeli restauraci v Českém Krumlově. Jak tohle to vzniklo a jak dneska na tom jste? Já si myslím, že to vzniklo asi v roce 2018. Právě dva kolegové, kteří jsou taky juristy, oni přišli s tím, že tady hodně lidí mají rádi indické jídlo, tak jim to napadlo se tam otevřít v České Krumlově indickou restauraci, která byla v tu chvíli jednička na TripAdvisoru a hodně lidí to měli rádi. Ale časem to prostě nevyšlo, potom byla taková doba a ono se to muselo zavřít. Mm-hmm. Když už jsme nakousli téma indických restaurací u nás v Česku, tak kdyby si ty jako rodilý Ind měl zhodnotit úroveň indických restaurací v Česku, tak jak by to vyznělo? Určitě mám nějaký oblíbený a nějaký, který... Já bych řekl, že to jídlo je trošku upravený na evropský styl, protože třeba všichni lidi nemají rádi hodně pálivý jídlo, tak trošku se to tam upravuje podle chutě a podle toho, co preferují lidi, kteří navštíví ty restaurace. Ale jinak spíš obecně spokojenost nebo nespokojenost, průměr? Určitě jsem spokojený, občas si navštívím tady indické restaurace, některý mám i oblíbený, tak tam navštívím docela často. Když si chci vzpomenout na tu svoje jídlo. A jak tobě chutná zase naopak česká kuchyně? Musím říct, že ze začátku jsem musel trošku zvyknout, protože já jsem byl vlastně vegetarián, když jsem žil v Indii a začal jsem jíst maso i vejce po té době, jak jsem přestěhoval do České republiky. Tak, ale mě to docela chutná a většinou já i vařím spíš takovou českou indický jídlo, než to svoje tradiční, protože z hlediska, že já jsem sportovec, tak je to víc zdravější na ten sport. A co spíš bude chutnat? Čechovi indický pokrm anebo Indovi ten český? Těžká otázka, protože každý člověk preferuje něco úplně jiného, ale myslím, že ta kombinace česko-indická by mohla být hodně zajímavá pro každýho. Jde to vůbec tedy dohromady, česká indická restaurace? Já bych řekl, že možná by to šlo. Nevím, co by na to řekli jiní lidi, když vařím já, ale osobně mi to moc chutná. Hemangu, co tě čeká v dohledné budoucnosti, co se týče juda? Nějaký závody, nějaká akce, něco, co v dohledné době můžeš očekávat v judu? Právě teď už jsem úplně zdravý a chci, abych zase pokračoval, že můj cíl byl vlastně 2020 asijské hry a Commonwealth hry. Já jsem už vyhrál Commonwealth Championship v juniorek v roce 2018 a právě v tu chvíli jsem se rozhodl, že chci posunout ten cíl trošku dál a chtěl bych vyhrát Commonwealth hry v mužích v roce 2020. Zároveň bych chtěl vyhrát i asijské hry, které jsou na stejnou úrovni, akorát kvůli covidu se to posouvalo, ale dalo mi to i víc času to všechno zabrat, se uzdravit a doufám, že na to budu už připravený a budu se snažit. My věříme, že se ti bude dařit. Děkujeme za dnešní rozhovor a držíme pěsti v budoucnu, jak ve studiích, tak převážně i v judu. Děkuji. Pro dnešní kanál na RP Records promluvil Hemang Jaiswal.